C'est tout négro? On t'incite! Honnête, Pouletto! No tak, snad bych vylez, ne? Co se tady děje? Moment, teď jak si, nebuďte krutě s kamarádem, mějte rozum. Hej, venkote. Dobrý den. Dobrý den. Sešno, Kamilo. A shledanou. Já nejsem tady služebně. Já úplně náhodou tady... Ježišmarja. Vy jste to vyved. Co jsem vyved? On se ještě ptá. Vy jste měl dělat, že jste jako ten toho nepoznal. No, tak já půjdu zpátky a řeknu, že jsem si s někým spletl. Zůstaňte radši u toho sportu, když už jste se tady nachomej. Vy mě znáte? Moriť ne. Ne. Ne, jako jsem v tréninku a to. Pěkná smůla pro šoféra, takovýhle seznámení se Senbákem. No je to snad lepší, než mít malér na silnici, ne? Jirka Hradec. Zeman. No já vás stejně znám. Cože? No, jo. Vy jezdíte s tou archou jako Chiron, minulou jsem vás chtěl stopnout na silnici. To víte, když člověk jede k případu. Já to znám. Ty případy. No ale stejně, tak to máte. Neuzamčené vozidlo, volně přístupné doklady, neuposlechnutí výzvy, slečna Kamila. Chtěl jsem říct, ta dáma, kterou jsem neidentifikoval. No, ale i tak je toho dost. Bez obav, inspektore. Já i v téhle situaci mám přehled v prostoru. Před tý za vozidlem, já jsem vás viděl, jak tady pobíháte. Každýho druhýho bych majznul nosítkama po hlavě, když mi přilez k mašině, ale co s váma? Zlom vás. Kam chceš? Že... Já chci domů. Pryč, Kamilo. Počkej, jo, ale on říkal, že se tady ještě proběhne. Ale teď nemůžeš ven. On tady lítá kolem, ten má oči jako liška. Počkej. Já bej tebou tak vůbec nevylezu ven. Já tě potom hodím domů. Měj rozum, Kamilo. Prosím tě, zastav! Vydrž, Dolfo! Za chvíli seš u maminky a ošetří tě! Je mi blbě! Vydrž! Už nevydržím! Vydrž! Nemůžu! Zastav! Prosím tě! No tak, Dolfo! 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 Herkot, já bych do toho. To mě ještě chybělo. Seď, co je s tebou? Neuděláš jsi něco? Nemáš něco zlomenýho? No tak, nevlásni. Já ti nepomůžu, já sebou nic nemám. Tak se vzbuď, Herkot. No tak, proč si něco neřekl v hotelu, no? Já bych něco zkrastil. Dolfo! Zatrc. Zatrcný chlap. Já bych... Hůlová Kamila Svobodná. Člověk se ani nehne. Já mám dojem, že s tím konec. Nerozčilujte se. Kde leží? Tam v zátočně pod mostem přes Říčku. Znáte ho? Kdo to je? Nevím, tak odvidění, no byli někde ve Vilkách. Já jsem ho několikrát vzal jenom tak na tady. Já pracuju jako recepční v hotelu Zlatá koruna. Promiňte. Josef
Hein, mé jméno. Je zraněný? Já nevím, nehýbá se, tak jsem ho tam nechal. Takže sám jsem slítnul z mačiny, koukejte se na mě, no, jak vypadám. To má člověk z toho, že bere lidi, vykašlal jsem se. Na, měl, prosím vás, volat toho doktora. Klid, pane Hein, volám, jenom jestli bude doma. Naštěstí se mi nic nestalo. Doktora Knapa, prosím. Mašina mě jede, víte co, já vás tam vezmu. Sednete si na ten. Ne. Vy teď nepojedete. Vy mě nevěříte? Prozatím nemám důvod, ale předpis je předpis, to chápejte. Pojedeme naším vozem. Ovšem. Co je? Tady stanice Národní bezpečnosti, u telefonu strážmistr Zeman. Pane doktore, já bych vás nevyrušoval teď v noci, ale stalo se neštěstí. Neumluvujte se, na to jsem tady. Počkejte, já vám pomůžu. No, zvedej, pomalu. Netahejte mě ho jako Peter Brambor. Opatrně s ním. Nech ho ležet tam dole, prosím vás. Tak to stačí, tady, tady. A sakra. Vidíte to? Parvíř. Já ho poznal hned, pane doktore. To bude záchvat. Jaký záchvat? Koma, ztráta vědomí při diabetes. Parvíř je cukrovkář. Pokročilé stadium, mám ho v evidenci. No jo, aceton. Inzulín, jednu ampulí. Je ve voze a rychle. Ale já ve voze nemám nic. Ani kapku inzulínu. Co mi to tady kvákáš? Musíš mít nejméně 20 ampulí. Sám jsem ti do lékárničky přiděloval. Kde jsou? Nevím, ještě nedávno tam byli. Krucifix. Nerozflákal jsi to někde? Jezdíš jako rapl. Kde jsi byl vlastně až do večera? Ve městě. V autodílně u kyslíka. Přední kolo mi furt blokuje. Ale na středisku inzulín máte. Poslední rezervu. Dneska je inzulín veliká vzácnost. Hele, levíš úplně v dášině stole, ale teď tady Antoine, on nám barví do rejcha. Počkejte, zavezu vás tam, bude to rychlejší. Děkuju vám, že jste Kamilu neschodil. To si řídíme potom, na tyhle skrývačky nejsem stavěný. Jestli Kamila ty ampule rozbila, tak si to odnesete. Oba. Ale ona žádný inzulín nerozbila. Kamila za nic nemůže. Ne? Tak to vypadá, že tady někdo krade. Přineste nosítka. Země je studená. Dobře. Nosítka, tak bude to. Koukněte se, co jsem u něho našel. Má štěstí. Už si asi nestačil píchnout dávku, aby ho zpamatovala. Co říkáte? A já? Tak nečumte na mě a pomozte mě. Jo. Hej, nepočítáte s tím, že nemůžu ty zelenokabátníky ani cítit, co? Teď nevím, jak to myslíte, pane doktore. Nežvaňte! U vás v recepci u Zlatý koruny se kšeftuje s inzulínem, to je přece každej cukrovkář v okrese, a jak mám evidovaných 500. A před policajtama musím držet hubu, protože dostávám akorát příděl pro polovinu pacientů. U mě jste zkrátka hajzl. Jenom by mě zajímalo, jak to bylo s barvířem doopravdy. Protože tohle balení
je z lékárničky v sanitce. Náhodou si přesně pamatuju číslo série. Nevíte, jak se právě tenhle inzulín dostal Barvířovi do kapsy? Nic. To je záhada. Kdo tady všechno má klíče od léků? Doktor, sestra Dáša. No, znáte jí, Dáša Krčmová? Kde je? Se spí. Bydlí tady? No, má pokoj v podkroví. No, tak jdeme zbudit, ne? Ne, teď není čas. Inzulín nemá, ten bývá jedině tady. Musíte mě odvíct zpátky, slyšel jste doktora. Barvíř musí být v nemocnici, já hned. Dobrá. Ale... Co to tady provádíte? Hledáte něco? Ano. Inzulín. Kde je? To je zvláštní. Není tady. Prosím vás, Barvíř čeká. Dobrá. Zítra si o tom popovídáme. Pospícháme, ne? Tak. Pane doktore, musím do nemocnice. Musíte. Strašně se bojím, znáte mě. Lučeno, musím vám udělat rentgen a důkladně prohlídnout. Ten pád vám mohl způsobit vnitřní zranění. Ještě jste měl ten inzulín při sobě. Jak jste ho sehnal? Já vám dal poslední dávku už nejmín před měsícem. Na co čekáš? Jedem. Protokol se píšeme zítra. Stavte se na stanici. Hem. Pane doktore, čekám, že mi vysvětlíte ztrátu inzulínu. Proč pak? Odkdy pak má policie právo kontroly v odborných otázkách rezortu ministerstva zdravotnictví? Já jsem z hůry zatím žádný takový příkaz nedostal. Až ho dostanu, s radostí vám to ohlásím. Jedem! No konečně. Nech toho, prosím tě, nech toho. Průšvih na průšvih. Kde je ten inzulín z ordinace? Kde by byl? Tamhle. Já jsem ti přece zakázal, tyhle ty šmeliny. Tady nejsi v žádný soukromý ordinaci, rozumíš? Ale nevykřikuj. Stará Hajnová, co mi tady uklízí, říkala, že jich potřebuje 20. Něco pro sebe, něco pro svý známý, tak co jsem měla dělat? No, každému nestačí ke štěstí těch 5. Tak 6. centilitrů čistýho špiritusu. Jejich živá voda je dražší. Posluchy, víš, co dneska platí cukráři na černém trhu za jednu ampuli? 500 korun. Zatracená zlodějina. 2 roky po válce a kam jsme to dotáhli. Pořád jenom vykřikujou na plnou hubu o svobodě a republice, více práce, to je naše agitace, no. Němce jsme vyhnali, dělat nemá kdo. A slušný lidi, takhle, čím hloup, tím líp. A žádný pískání na hlas. Jestli myslíš sebe, tak ty nemáš ani na pískání potichu. Tak se denně modlit pambičkovi, že ti nešoupli do horší díry, než je Kateřinská hora. Jo, a taky k mému známému na ministerstvu zdravotnictví, že tě nejhoršího ušetří ti ráčil. Amen. Zítra mu zavoláme tomu tvýmu známýmu. Musí sehnat 1000 ampulí inzulínu. Hradec pro ně zajede do Prahy. Poslouchej. A 2000 bych nemohla vejít? Zbláznila ses? I tu 1000 dostaneme stěžka. No ne, já jen tak pro zajímavost počítám, víš? 2000 ampulí sladkýho I po 500. To je rovnej 1 000 000, představ si to. V pořádku. Příhodu jste popsal,
chorobě náhodného spolujezdce jste neměl ani ponětí. Takže buďte rád, že se to stalo zatáčce, když jste ho pomalu. Já by pan Barvíř z toho padu neměl nějaké následky, říkal, že je špatný na nohy a že má do zaměstnání dost daleko. Kde dělá? Víte, že vám to ani nepovím. Počkejte, počkejte. Autodílně, ano, v autodílně u Kyslinka. U Kyslinka? Ano, jako účetní ovšem. Nevíte, jak se mu daří? Je v nemocnici. A víc nevím. No, poručím se vám. Až přijedete do města, tak někdy se zastavte u Zlatý koruny. To víte, recepční a také své slovo v kuchyni, že ano, a lísku není nikdy dost. Recepční, jo? Já jsem myslel, že děláte u Zlatý koruny nočního kurtýra, hajne. No, taky se tomu tak dá říkat, že ano, pane poručíku. Ovšem, to nezlobte se, to má jaksi trošku jiný, lepší šmak, víme. Já jsem poručík, ano. Tomu chybí jenom příla, Honzíku, a je z něho andílek. Vy ho znáte? No, spíš jeho trestní rejstřík. Bývalý řezník v Klatovech seděl rok ze krádeže masa na jatkách. To dostal jenom za to, co mu dokázali, archandělovi. Není pohraničí sám. Takových se tady potuluje. No a těch poctivějších je přece jenom víc. To víš, živnosti, pole, statky, fabriky. Jedni přišli zachránit, co se dá, a jiní rabovat. A doktor Knap? Ten nás taky nemá moc v lásce. Jak jsem dnes v noci zjistil. No budej, v Praze máš lus. Měl nějaký malé rychlasta, no. Ale doktor je to náramné. Metr na pacienty a na personál. Ani bych neřekl. Ztrácí se jim inzulín. Divíš se, taková vzácnost? Je to bída, chlapče. Šeftuje se s ním, to víme, ale chytré vítr do sítě. Kam se chystáš? Na ten inzulín. Pak. Zase jsem něco proved? Že si mě takhle díte? Proč zase? To vypadá, jako kdybyste neměl čistý svědomí. No, ale mám. Jo? Bez starosti. A jestli se jedná o Kamilu, tak tu klidně vynechte. Nestačí vám ta ostuda, co jste jí proved? Už jsem vám jednou řekl, že s tím inzulínem nemá nic společného. Nejedná se o Kamilu. Je? A o koho teda? O Barvíře. Stalo se s ním něco? V nemocnici? No, to nevím. Ale je vám známo, že účetní v autodílně u Kyslinka. Jo. A co má být? No, vy jste tam včera byl odpoledne s vozem, ne? A Barvíř měl u sebe inzulín při té své nehodě. Ten se nikdy nesežene. To je zvláštní náhoda, nemyslíte? Jak já to mám vědět? Já jezdím se sanitkou, kam mě pošlou, nic víc. No jistě, jistě. Ale vám se inzulín ze sanitky ztratil. A doktor ten se moc podivil, když ho Barvíř směl u sebe. Tak jak to bylo nezapírat? Co? Jak mám vědět, jak se k němu dostal? Za kolik jste mu ho prodal? Taková věc, to je špinavost, rozumíte? Tak já vám to teda řeknu. I když vím, že vy... Nic jsem mu neprodal. Barvíř mi ho ukrad. Já jsem ho viděl. Přes okno do dílny, když jsem byl u Kyslinka v kanceláři. Sanitka tam stála. Barvíř lez dovnitř. Chvilku se tam zdržel. Pak se zase objevil a ty krabičky měl pod pracovním pláštěm. Ale... Byl šťastnej, rozumíte? Šťastnej! Můžete mi věřit, ale nemusíte. Asi mi nevěříte. Ale bylo to tak!
A proč jste krádež nehlásil? Protože jsem viděl moc lidí umírat. Já jsem je vozil. Nebylo jim pomoci. Řvali bolestí a jenom proto, že nemohli dostat svůj lék. Co jsem měl dělat? Ten inzulín mu sebrat? A nebo mlčet a počkat, až vyfasuju novej. Sám jste přece viděl, že ta krabička zachránila Barvířovi život. Jirko, kde zas vězíš, chlape? Aspoň bych se ozval, ne? Seber se a máš do Prahy, právě volali, přivezeš 1000 ampulí inzulínu. No co koukáš? Dáš ti chystá přebírací list, vydá ti to Klouda jako vždycky. Čeká tě na ministerstvu. Můžu. Věříte mi. No jo. Děkuju vám. To se vám u nás na středisku tak líbí, že tady pořád čmucháte, co? No, spíš nelíbí. Ty ztráty inzulinu. No. Vyšetřil jste něco? Jak je Barvířov je schopen výpovědi? To teda máte smůlu. Utek ze špitálu, představte si. Kdy? Dneska ráno. Asi následky otřesu mozku. Ještě dobře, že jsem ho tam odvez. Mohl by být nebezpečný. Poslouchejte. Měl byste místo toho čmuchání u nás pátrat spíš po něm, aby něco neprovedl. No. Jestli k tomu dostanu rozkaz, tak ho provedu. 2000 ampulí. A starý říkal, že mám vyfasovat tisícovku. Ta druhá je pro okresní nemocnici, když už jedeš do centrálního skladu. Já to mám s primářem domluvený. V kolik můžeš být z Prahy zpátky? Jestli se vám nezdržím, tak v 8, v 9 večer. Já brnknu Cloudovi, než tam dojedeš. Připravi ti tu várku, abys to všechno stihlo. Co tady dělá Zeman? Chtěl ti něco? A nic. Znáš, že senbáky furt musí do něčeho ještě urat. Měl všelijaký řečičky kvůli zablácenému číslu, jako kdybych já mohl za ty zaprasený silnice v kopcích. No, tak jsem to umyl a hotovo. Jo, a komu mám předat ten inzulín v nemocnici? To já už zařídím. Půjčím si od starého bouráka, zajdu do města a počkám na tebe před špitálem mezi 8 a 9. Platí? Centrála, tady zdravotní středisko, dejte mi meziměsto. Hotel Zlatá koruna. Moment. Pepo! Pepo! Hajně v kuchyni? Jo! Má tady telefon. Pane Jeň! Co je? Telefon! Dojde. Na shledanou. Nepřijde, slečno. Tak dělej. No jo, jen aby se nepotento. Máš tady Kateřinskou horu. Tak co jsi mýdle? Hajn. Rudo, 4x palačinky, jo, s marmeládou. Jasný, mezi 8 a 9. Ano. Dvakrát byste. Kolik máme dneska lidí? 8. Tak to je dobrý. Můžeš v 7 domů. Já to dneska vemu. Dřív. Přijdu mi nějaký známý. Na nocleh. To se mi jen hodí. Děkán. Nechraň, chlape, furt bys jenom chrápal, co mám s tebou dělat? Nech mě tady, prosím. Do nemocnice se nevrátím, já se jich bojím. Sebrali mě inzulín, prej mě musí léčit, já jim nevěřím, já už tam nechci. Seže mě inzulína, zase mě bude dobře, prosím tě. No nemám, no. Ale večer bude dost.
Opravdu? Kdy? A bude, neboj. No jo, ale... Kde na to vemeš? Já to přece taky musím. Sám platit, to víš? Leda, že bys... Leda, že bys mě v něčem píchnul. Jistě, jistě. Já... Dám tu ještě posledních pár ampulí. Píchneš si a bude ti dobře. A pak ti to vysvětlím. Dělám všechno, co budeš potřebovat. Ale počkej, to ještě není konec. On jí povídá, a v tom je právě váš omyl, slečno. Vy myslíte na sníh a já na klouzandu. Počkej, kam zahýbáš, to je jednosměrka. Já. Už jsi nebyl dlouho v Praze, viď? 3 měsíce. Ale cestu do skladu si pamatuješ, Samo. Ne? Na. Páni, Chesterfieldky, to je poklad. Dneska, kde to bereš? To je jednoduchý, kamaráde, jako křížovce. Hmm. Svislé vodorovně dohromady to musí dávat kříž. A všechno musí klapat, rozumíš? Lidová partaj plus Červený kříž, plus minister zdravotnictví, plus americká ambasáda rovná se co? Chesterfieldky, konzervy, sem tam nějaký roucho a tak dále, co právě v té bídě panuje, rozumíš? Ha, jak si myslíš, že bychom přišli k 2000 ampulek s inzulínem? No a co ty? Co? Jak seš na tom? Komouš? Brkoun? Co zde mák? A nebo náš, co? Nevím. Mně je to šumafuk. Mně může být politika ukradená. Člověče, neblbni, autobus je rozjetej, tak ať ho neprošvíneš. V republice se to mele a ty, takovej šikovnej chlap a prej šumafuk. Jestli chceš, dám ti přihlášku k nám do partaje. Ale tu bednu s inzuliny mi pořádně zapakuj, tahle kraxná je divoká, silnice stojí za tento. Kudy jezdíš? No, z Plzně furt po státní granici a u Hrabětova zahnu okreskou na Kateřinskou horu. Taky tak jezdím, když se vydám za Dášou. Tak jak to uděláme s tou přihláškou, co? Nijak. Jak chceš, jen abys jednou nelitoval. Bez starosti. To balení je původní, protinárazový, šlo to přes moře lodí, rozumíš? Můžeš tu svou káru roztřískat na hadry, inzulín vydrží, neměj péči. No to jsem rád, starý by mě zabil, znáš ho. Ty pak se vrátíš. Až si to vyřídím s primářem. Aha. Já tě znám. Závidím ti ten tvůj smysl pro realitu. Zapomněl jsi říct vzácný smysl pro realitu. No, vzácný smysl. Přestože vím, kam jdeš a za kým jdeš. Nerad bych tě ztratil. Ne, prosím tě, nevšímej si toho. To mluví ze mě jenom sobectví. Víš, já už nemám odvahu ani být sám, ani ti do nekonečna vyčítat, jaká seš mrcha. Já žiju tak, ze setrvačnosti, prostě jsem, no, jsem. A dělám většinou jen to, co chceš ty. Takže na tu tvoji nutnou existenci. Máš příležitost se mě zbavit. Nudit se tu nebudeš, jak koukám. Jestli chceš, čekej, já se vrátím. Mám přece jen vzácný smysl pro realitu, klíče od vozu. Benzínu je dost? Plná nádrž. A hodně štěstí.
odvádíš, blázne! Sanitka. Posaďte se, tak. A řekněte, kde přesně. U dolního lesíka po levé straně. Ale Jirka tam není. Uklidněte se, slečno. Řekněte nám všechno pěkně po pořádku. No, napíše, napíše. Čekala jsem na něj. Pod můžem. Vracela si z Prahy. Měli jsme smluveno, až 8 hodin přijede. Měj klid. Pokračujte. Bylo už skoro 11. Pořád nejel, tak jsem si mu vydala na prd. Žádný jiný vůz jste tam neviděla? Nesrazil se s nikým? Nevím. Jenom dávno předtím asi. Kolem 8:30 jel v autu kolem můstku pan Barvíř. Zida. Barvíř je na světě. Ale kde vzal vůz? Vezmu si ho na starost. A to děvče taky. Doktora Knapa. Na místo nehody už ji neber, dověř to. Z Hradcem vypadá. Doktor Knap, co je? Tady strážmistr Zeman. A co zase chcete? Potřebuju i hned vaši pomoc. Máme hlášenou havarii vašeho vozidla. Cože? Vzpomenete si, jak vypadalo to auto, ve kterém jel Barvíř? Haló, proč nemluvíte? Jste tam? Co jste říkal? Havárie mého vozu. Vašeho Baboráka ne. Sanitky se šoferem Hradcem. Připravte se, jdu pro vás. Teď dávajte pozor a jeďte pomalej. Mohli bychom narazit na Hradce. No, tady těžko. K místu nehody ještě daleko. Poslechněte mě, k sakru. Mám s tím své zkušenosti. Často se najdou šoféři daleko od místa havárky, takovej nějaký automatický put sebezáchovy, nebo co to je, jim dává sílu dostat se co nejdál od místa neštěstí. Ovšem, když vydržej naživu. Vy jste v Praze jezdil se sanitkou, že tohle znáte? Doktor Knap a sanitka, to je vtip, ne? Primáře Knapa zvali na koncilia do Berlína, do Drážďan, do Vídně. No proč jste tedy odešel sem? Do Kateřinských hory. Copak? Výslech? Ne.
Sám jste začal. Pošlete si dotaz do všeobecné nemocnice, jestli jste to ještě neudělal. Tam vám to všecko vysypou. Zanedbání povinné lékařské péče. Jak se to mučeně říká. Neboli ožralým operatérovi, kdysi se zlatýma ručičkama, který se mu netřásly, ani když operoval nejslavnější politický pupky po celé Evropě, pane. Pamatujete se na 14. únor v 45. roce? Slyšel jsem o tom. Nálet na Prahu. To dopoledne, 11 hodin, v mým vinohradském baráku zahynula má žena. S dvěma dětma. Klukovi bylo 11, holce 18. Takže, když chcete vědět, vážený, jak jsem se objevil v Kateřinské hoře, tak vás musím upozornit, že ožralýho chirurga se nikdy nikdo neptá na datum, kdy to vlastně začalo. Prostě chlastá, no. Konec slávy. Vyřízená kapacita, která už ani nemůže operovat, slepáka, jak se jí třesou pracky. Tak tady jsem, prosím. A především se s ošetřovatelkou, o který vím, že je potvora, že má milence, s kterým mě stejně jednou zdrhne. A proto mě právě vylezete na nervy s tím svým smyslem pro pořádek, pro disciplínu a pro jakousi světskou spravedlnost. A proto já na vás tak štěkám. Povedená historka, co? Můžete ji klidně dávat k dobru nocím se, až vás jednou udělají velitelem většího rajonu, než je tahle ta zakopaná díra. Ne, nic nebudu dávat k dobru. Já vám rozumím, doktore. Ale stejně děkuju vám za důvěru. Rádo se stalo. Pojďte. Tudy. Koukněte se, měl jsem pravdu. Stopy krve. No. Musí tady někde bejt. Kolik bylo toho inzulinu? 1000 ampulí. Jedna velká bedna. Nic tady není! Je tady. Žije. Pokusím se přivízt do vědomí. Podejte mi tu tašku. Thank you.
auto, které vás osilnilo, jste nepoznal? Ne. Jenom světla vytlačili mě ze silnice. Nebyl to Barvíř? Nevím. Ale bedny neukrad. Nepovídej, kdo jiný by mohl mít zájem na takovým pokladu než cukrář. Barvíř to nebyl. Poznal jsem toho člověka. Opravdu? Doktore, prosím vás, pomozte mu. Ať mluví. Já vám to řeknu sám. Protože hyeny ani vyřízený doktor Knapp krejt nebude. A taky vám řeknu, kde celou tu partu najdete. Co je, Hergot? Kde je Klouda? Jaký Klouda? Já žádnou Kloudu neznám. Přičejte, venku stojí jeho praští vůz. No tak rychle nahoru, nahoru, nahoru. Je to horší, hajde, než poslední na jatka. Pane poručíku, já vám říkám, rozumně tam nikdo není. Otevřte. Klíče. Klíče. Nemám. Já nemám klíče. Otevřte, povídám! Jménem zákona oblečte se, půjdete s námi. Proč? Já to nechápu. Brzo pochopíte. Ten inzulín se zabavuje ve prospěch státu. Okamžik, hajde, okamžik. Ještě si budeme povídat o něčem jiným. Nebo o čem? Například o tom, že narafičil tu loupež tak, aby to všechno spadlo na Barvíře. A kdo pak mu pomohl ze světa? Co? To všechno oni. To všechno vymysleli oni. Hrad se ze silnice schodil. Klouda! Já jsem jenom... Já ti zavřu tu dvou! Než ty na tou! Hrešku! Nestarý! To si vyřídíte jinde. Tady končíme. Odchod. No, no. Kam pak, pane SNB? K pacientovi. To jste si tam nepřečet, kdy jsou návštěvní hodiny? Výslech, povolený primářem. No tak. Jeďte. Jste. Už je to dobrý. Děkuju. To vám nezapomenu. Už jsem měla strach, že mě ten vrátnej objeví. No kde pak, to je vyloučený. Oblafnou tak důležitýho portýra. To je pro mě potěšení. S vrchní sestrou je to domluvený. Ovšem ví, čeká vás ve svém pokoji. Zavede vás Kirkovi. Tak. Jo. Ale něco za něco, Kamilo. Věříte Jirkovi, že ho za pár dnů navštívím. Chci mu navrhnout, aby jezdil u nás. No, sanitku má stejně roztřískanou na cimpr campr. Doktora Knapa to přeřaděj. Jste pro? Tak jdem. Pozor tam.
Thank you.